takže já vás vítám další videa a dneska tady máme aktualizace. Dneska tady máme očekávaný aktualizace s Drezurou, pokud se nepletu, jestli by to tady měli být oni, asi jo. Jsou tam nějaký tři nový rejsy, tak uvidíme, jak to všechno bude vymyšlený. Nicméně moc si úplně nejsem jistá, co v dnešních aktualizacích má být, takže to budeme prozkoumat. Dnešní aktualky, oh my god, to je hustý. A když půjdu na zpátek? Dnešní aktualizace by měly být rychlejší, než točím normálně, protože dneska jsou maturity a nás pustili domů dřív, takže ve 12 jsme vlastně končili, takže doufám, že to bude nějak dobře, rychle, doufám, že se mi to rychle vyrendruje a takyhle blbůstky, takže doufám, že to teda do 2 hodin bude na YouTube, doufám, že jo. Nějak to tady všechno popřijímáme, ježišmarja, tady se musíme sundovat z koně, takže to ne. Měly by být nový koně, já vás tamhle vidím. Já si myslím, že tady ty questy, tady ty pokládání balónků si pamatuju. A myslím si, že to budou jakoby podobné questy nejspíš asi. Řekla bych, že asi jo, akorát ne venku. Blbe. Že oni jsou i tady, oh my god, to je hustý, ale jak mají ty stejný koně, ne? To je taky zvláštní, že kdyby to namíchali, tak by to bylo taky víc reálný, ale vypadá to hustě, jak prostě tam vyjdeš a oni se zvednou. Tak když točíš nějaký mv nebo nějaký map a prostě potřebuješ, jsem retard asi, ne? A potřebuješ, kde mám ty balonky, tady. Potřebuješ, aby lidi se zvedli ve stejný okamžik, tak přesně úplně tady to máš takhle automaticky. Ach jo, já jsem taky trdlo. Tak, a kde kam dáme poslední balónky? Vůbec netuším, Loreto, no tak. Vůbec netuším, jak dnešní aktualizace by měly být dlouhý, nebo neměly. Na ty koně se podíváme potom. Já položím poslední balónky, které nevím, kam se pokládají. Tamhle, už to vidím, jsem slepá. Tak, a podíváme se, možná nějakýho pořídíme, když to uvidíme, já nejsem takový spontánní moc člověk, že by si hned takhle rychle něco koupil, takže uvidíme. Já si myslím, že to je fakt jako podobný, ty questy, nebo ne-li stejný, jasný no, to jsme dělali minulý rok, to je potom sedláte ty koně. No, pojďme se podívat spíš na ty nový asi. Uvidíme, co to bude a co to nebude. Ty animace vypadají dost dobře. Poslední době se dost zlepšily v animacích a to já jim vůbec nezazlívám, jinak pokračou, protože ty jsou určitě potřeba. OK. OK, tak nám asi zkontroloval koně jakože OK. Dobře, why not? Tak, to tady máme a pojďme teda, nevím, jestli se ty questy jako přemístily dál, nebo nevím, netuším. Tak, máme tady nějaký úkol? Máme venku nějaký úkol. A teď sedlání těch koní, že jo? Tak to nebudeme teď sedlat, no to teďka šlu. Uděláme to zajímavější. Nebo spíš takhle, ty novinky. Teď podle mě budou ty rejsy někdy. Jasně, teď ona nám bude... What do you mean? Já si ji neposlouchala, tak nevím. Dobře, ona tam evidentně mluví nějaký příběh. Znáte mě, já to nečtu, takže se omlouvám. Odklikáme to. Podle mě to bude něco o závodění nebo se takový čistý tip. Jo, dobrý, Marbel je nevytrénovaný kůň, což je dobře. Já jsem schválně vzala Lusitána, protože celkově se to že, jakože, týká drezury a tak. Takže to jsem chtěla vzít. Něco jí odpovíme, budeme to kašlat, tak to neřešíme. Tak, jdeme dál. Hustý, jak ona jede, ne? Hezký. Tak, kde máme další človíčka? Tamhle. Pofem! Jasný, ukáže nám koníky. It's reading all not special! OK, tak teď jsme jí totálně... dobrý, no chudák, ona nám tady předvádí evidentně celou tady ten Jorvik stable. A my jenom, oh můj bože, to vypadá... prosím, tak tohle vypadá sakra dobře. OK. To jsem nečekala. Oh, dobře, já jsem přímě ani neviděla ten trailer, který se objevil na YouTube, já jsem nějak to přehlídla. Ale tohle vypadá strašně dobře. A tam se fakt jezdí evidentně nějaký racy. Oh my god. Doufám, že jo, uvidíme. Tak, ona nám teda s náma teda projde teď ten stable. Blablabla, jdeme. GED, klasika. Ten má nějaké tady taky nový. Na nám to předvádí a my můžeme být jako takový maják, you know, mrk mrk.
A ten je nový, podle mě, to je upravený, protože to nebylo takhle hezký. Pozor, a to jsou tady nový stromy. Ne, nejsou. To nejsou nový stromy, Natko, soustřed se. To je to petting zoo, jo, to je zoo, kde můžete si pohladit zvířátka. Je to trošku uchylný, ale you know. Ne, pojďme to vyzkoušet. Můžu to vyzkoušet? Pojďem. Jazyk, to je roztomilý. Musí. Oh, ono to dává srdíčka. Pohleď si to, ježiš, jak si k němu klekla, to je hezký. Pěšťátko, já se dívím, že ty zvířata jim neutečou, ale tak... Ježiš, ten výraz té krávy, ok, tak tohle... tohle bylo zajímavý. Tady to prasátko jenom I don't fucking care, babe. I wanna die. ten výraz, super, why am I still you? Počkej, tohle si musíš chytit. Potom ještě jak ty zvířata se tváří úplně nejvíc spokojeně, přitom se tady nejvíc týraný, že na ně lidi sahají. Já upřímně mám trošku problém s lidským dotekem a občas jako mám takový nálady, kdy nesnáším obětí, i když jako normálně obětí miluji a ráda se objímám, tak prostě mám chvíle potom, kdy nesnáším, když se mě kdokoliv jenom dotkne. A teď se vím, že prostě bych seděla takhle nebo byla takhle v ohradě, kde bych chodila, že haha, čus, no prostě můžeš si takhle sednout, teda pohledit mě, no. Sednout jsem chtěla říct tady, omega, počkej, jako fakt. Počkej, pojď. Sakra, já nevím, jak najednou to tady bude, ale to je hustý. Počkej. Jo, jasné, no jo. Ještě jak drží ten drink, ježiš, to je hustý. Jo, tancuj si na DC, pojď. Barvím, barvím. To nový oblečení. Ok, pardon, já se omlouvám, moc věcí tady je, moc energie. I když, popravdě moc ne, ale jenom. Tak, pojďme se podívat na tenhle quest, to nám podle mě řekne jenom o tom petting zoo, to už jsme si stejně vyzkoušeli. Jo, většinou to jsou jenom taky rychlý questy, že jenom odklikáte a ten má... Nemá nějak to jméno divně, no, možná ne. Takže to jenom vlastně jakoby odklikáte a není tam nic dál. Nicméně, máme tady ještě něco? Tady. Jo, já akorát nevím, kde ona je. Dobrý, no, tak jdem tam, no. Potom osedláme ty koně a uvidíme, já se těším na ty rejsy. Vůbec nevím, v jaké části tady budou, nicméně jdeme pokračovat. Pohleděli jsme si zvířátka a teď... teď bude někde tady, bych řekla, ne? Tady je, no jo, pojď sem. Jsem tu. Tak, ukaž mi, co máš tady. I like ponies. To sedí na mě. Poníci jsou roztomilí. Tak, tady jasně to je sedlání a koukám, že dneska sedláme i jiný koně, jakože tvarově. To je super. Ten fjord šedivým se mi strašně líbí. Já jsem přemýšlela, jestli ho koupím. Pak to vždycky nějak opadlo. No, ale asi bych měla, protože nevím, mně se ty nový fjordy docela líbí, ale docela jsem jako tak nějak přehlídla. No, uvidíme. Tak, questík hotový, takže to bychom měli. Pak se podíváme na ty koně. Teď jdeme osedlat tady ty blbůstky, neboli koně, ano, správně nad slovní zásoba. Bravissimo. Já vám to asi zrychlím, protože to sedlání bude takový. Mí. Takový asi o ničem bych řekla. Takže to prostě zrychlím. Upřímně jako fakt bych tady chtěla stát před branama a zvedat se před každým novým návštěvníkem. Myslím si, že i ty koně by to určitě hrozně bavilo. Tak, to by se měli, aspoň jsou postarané, nicméně teď si myslím, že nám se nějak do ruky frcnou, jakože vybavení a že jo, obleč si ho, to bude sranda. Já chci ty rejsy, kde jsou ty rejsy, a ne kde jsou vůbec. Tak jo, a já si myslím, že musím dělat tady ty questy, protože jinde jsem neviděla, nebo možná jsem je přehlídla. Nicméně odbijem si tu. Si sebereme věci, pojď. Ta studna na tom, co? Ok. A uvidíme, no. Říkali tři. Tak aspoň jeden by mohl být drezurní, nebo třeba budou hodný a budou všechny drezurní, ale uvidíme. A pak jenom, že není drezurní ani jeden a my, že jenom, ok, dík se svatým. doufám, že to bude v pohodě, jinak zase se omlouvám za tu neaktivitu. Fakt na to kašlu nějak, teď jsem se začala víc věnovat přátelům a tak celkově.
Takže nějak prostě úplně nestíhám, ani nějak taková ta chuť, taková ta tendence. Tak doufám, že se mi to zase nahodí. Moc se omlouvám, i streamy teď jsem dost docela a na ně jsem kašlala. Takže se za to moc omlouvám, protože byste se zasloužili určitě víc videí a všeho, tedy pokud by vás to bavilo. A já na to takhle kašlu, takže se omlouvám strašně moc. A zase se nahodím do toho modu, že budu hodně streamovat a tak. Já tam vlastně, jasně, samozřejmě, zase to poslední krabice, děkuju. Samozřejmě já tam mám takový prostě takový období, že jednou streamuju až moc, že jako se nebavím vůbec s kamarádama. A pak to mám tak, hej, já jsem retard. Pak to mám tak, že zase mám, jsem hodně s přátelama, ale nestíhám jakoby věci ohledně YouTube a streamu, ono by to asi šlo prostě, že v nějaký moment bych řekla, že jdu si prostě udělat to a to, zabralo by to prostě třeba 2 hodinky, ale ne, já prostě toho nejsem schopná a potom večer, když skončíme s voláním, což je většinou okolo 11:30, tak pak už prostě jakoby nemám takovou tu energii a nemůžu úplně tady být hlasitá večer, takže natáčení je taky prostě složitější, tak doufám, že to pochopíte. No. Oh, super, konečně stačí dát jenom sedlo a nemusíme všechny ty věci. A má hezký vybavení. I like it. I'm lucky, lucky. Tak. Počkej, kde mám koně? Ztratila jsem koně. Ne, to není můj kuň. Ano, Natko, podívej se na mapu. Byla přidaná tyho, že vidíte koně na mapě a já, Natka jenom, ho, kde mám koně? Ty jsi takový retard, Natko, až to bolí. A jinak tady jsem si všimla toho oblečení. Tak rychle, než na to zapomenu, protože já jsem toho schopná takhle zapomínat. Show me what you got. Botičky. Jasný. Taký zvláštní. Fuj, to zelený. Já nemám ráda moc zelený věci. Ale jako ty detaily na těch zádech jsou fakt hezký. Určitě na nějakou postavu, jestli hrajete roleplay na sesku, tak by to mohlo být zajímavý. Když už nějaký zelený se, tak možná. Teď to se mi docela líbí. Ne, tady toho víc, ale to jsou staré věci už. Jsem čekala víc toho oblečení, teda upřímně. Je to jasně, je tady ta úzda. Vysedlo, to vypadá dobře. Ano, ukazuju to úplně z blbýho úhlu. A ty detaily se mi líbí. Ty takový ty spirálky a takovýhle blbůstky. To je hezký, nicméně. Čekala jsem, že toho bude nějak víc. No, uvidíme. Tak, pojďme dokončit ten quest. Ještě nevím, jestli s nima budeme trénovat. Nebo my s nima pobíždíme vlastně tu celou jízdárnu, ne? Jestli si dobře pamatuju. Tyžiš, to jsou takový. A já nevidím nikde jakoby rejse tady třeba u toho. Tak nevím, jestli zkusíme dodělat všechny ty questy a uvidíme, jestli se pak nahodí, nebo je přehlížím, nebo jsou jakoby nový questy udělaný jenom tam, co je tohle? Jumping show competition. To by teoreticky mohl být nový questík, ne? Teda nový rejsík. Já nevím, jestli to tady není jenom na okrasu, jako, jestli to bude jenom na okrasu, tak upřímně budu docela naštvaná, protože přece jenom ve starém Star Stable, jako takovým, bez té onlineové verzi, ty starý, já nevím, z jakého roku, to bylo z roku Nebreč, už je to taky nějaká doba, tak tam právě drezura byla a fungovala normálně, nějak tak. Tak nevím, no, byla by škoda, kdyby to neudělali konečně tady, když to prostě už lidi chtěli hodně, hodně dlouho. Ale furt jakoby se nic nedělo, tak by to byla docela škoda. A jestli fakt není race u toho, tak budu hodně naštvaná. Vy už teďkon to asi víte, protože jste možná ty questy už dělali a celkově tady ty aktulky. Tak když tak mi dejte vidět nějak názor, jestli jste byli taky naštvaný, kdyby náhodou nebyl. Já pořád doufám a věřím se svou týmu, že je, protože fakt, no tak, nebuďte zas takový. Když se furt stěhujete, tak ať makají na to, na aktualizacích. Jako musím říct, že aktualizace ze StrikQuestech se prostě povedly, ty byly fakt hezký, palec nahoru, ale doufám, že zase nebude taková ta dlouhá tichá chvilka, protože prostě Sasko má takový období, to je prostě jak já, celou dobu se nic neděje, jo, celou dobu je to takový žádný questy moc, ani něco takový nezajímavý, a pak prostě u Sasko týmu přijde taky to boom, jako třeba ty StrikQuesty, je z toho prostě 2 týdny halo, a pak zase je prostě ticho od Sasko týmu třeba dobrý měsíce, jako. Tak to je takový nevyvážený, no. Uvidíme. Pick race, co? Je to, jak tam běží ten... Ah, konečně závodíme. A to nevím, jestli bude. Ginny pick, počkej, to bylo Ginny pick race, what the fuck? Marčátko? Ne, nebo já vidím něco, co není asi, nevím. O, je to nový race, nebo aspoň provený překážky a tak. Ježišmarja, no mě skoku. Ach, Natko. Soustřed se.
chápu, že jsi se s kakadlou nerála. Mně připadá, že ten kůň nějak strašně rychle běží, ne? Vždyť se běžel tak pomalu a teď ten rej super. Nebo to připadá jenom mně? Já nevím. Možná jo, asi, nevím, já jsem vadná. Nevím, připadá mi, že běží nějak rychle, jako já se nestěžuju. Aspoň to bude rychleji zhotový, ale tak. Žádný speedbooky prosím vás nepoužívám, jo, jenom kdybyste to. That's not for me. Ale prý, že unikl nějaký engine na to, na nějaký cheaty nebo co, já to nějak neřeším. Určitě si divím, že hra ke koníkům má takovýhle nějaký engine, ale dobře. Jestli chce někdo cheatovat, why not? Tady se každý dělá, co chce. Tak, máš nějaký další race? Ne? Dobře, to je jeden race. A teď jdeme tamhle. To budeme počítat jako jeden asi nový race, bych řekla. Tak, a budeme pokračovat, jestli ty nám dáš nový kvestík. Ne, ty neříkej mi, že zase budeme sedlat nebo něco takového, nebo ne, my budeme umývat ty sedla, ne? To jsme taky dělali jednu chvíli. Ne, já nebudu prolízat zase krabice, no tak. Co je tady vyznačený? Nevím, co je vyznačený, ale jdeme špatně. Už se nemůžu vůbec orientovat té mapě. Já teda osobně nemám ráda takovou točivou mapu, jak se vám to otočí, když se otáčíte vy. Já jsem z toho pak prostě zmatená. Já jsem starý hráč a já jsem confused. Tak jo, tady budeme se sbírat po zemi. Nevím, jaký trdlo by teda hodilo jen tak sedlo prostě tady na okolí, ale dobře. Myslím si, že to budeme umývat. No. Já furt čekám na ten quest nebo na ten race prostě s tím tou drezurou. Já doufám, že jsem si to jenom jako nevsugerovala, fuj, jako vymyslela, ale no tak, neříkejte mi, že by přidali prostě tohle, ale neudělali by drezurový race. Já tomu fakt nechci věřit. Nebo jsem prostě jenom nedočkavá decit. Karolina sloubí, vůbec nevím, že jí mám přátelích, ale dobře, zdržíme Karol. Tak, už jsme tu, pane. Sbírali jsme povozený věcí. Pojďte. Tak. A jdeme čistit, jibí. Pojďte. Tak. No jo. Počkej, my něco hledáme. Jo, už zase. OK. Hledáme věci na umývání, ne? Já bych si to mohla taky číst, ale moc práce, že jo. Tak jo. Jinak to video ohledně těch příjmečkách, tak bych ho chtěla vydat zítra, nebo natočit ještě a prostě vydat ho zítra, protože pátek píšete a ještě pak v pondělí a tak. Celkově říct vlastní názor, jak to dopadlo asi se mnou, se školou a tak no, jestli by vás to rozhodně zajímalo, už teď vám přeju, držím palečky, abyste zvládli příjmečky. A celkově si o tom pokecáme teda to další video, kde můžete tam napsat svůj názor nějak trošičku. Asi ani neodvrátit myšlenky jako od příjmeček jako takových, že jo, přece jenom se budeme bavit o nich, ale třeba kouknout se na ně trošičku z jiného úhlu a uvidíte po těch příjmečkách, jak to všechno bude, protože pak se to najednou všechno otočí. Věřte mi, když to napíšete a dostanete, pardon, omlouvám se. Já jsem, ach jo, kámo. Miluji Windows, který vám vyhodí dole okýnko s větou, když jste hráli hry a v té hře jakoby na to kliknete a ta hra vám spadne, že jo, protože spadne vám jakoby na plochu. To prostě úplně miluju, fakt díky Windowsy, miluju tě. Nejenom, že když vydáte nějakou aktualizaci, tak ještě zhoršíte tři věci navíc, které jste předtím opravili. Ne, ještě vyhazujte vyskakující okýnko, který mi schazuje hru. Ach jo, miluji Windowsy fakt strašně moc. Přičím si Apple a bude. Ne, upřímně ne, já na tohle moc nejsem. Nikdy jsem v Apple vlastně nepracovala nad kódem. Myslím si, že by to dopadlo asi zajímavě, protože já a Apple nejsou dobrý kamarádi, takže už vždycky jenom spolu dočka, když má svůj iPhone a já vždycky jenom co, kde je internet, jestli co, já nevím, no, já prostě, jablíčka mě totálně minuly a nikdy jsem neměla takový ten zájem, jako že bych šla za rodičem a řekla, jo, chci iPhone. Já celkově telefon a takyhle věci vůbec neřeším, protože prostě na co, já si odpovím na zprávy, poslechnu si písničky a věci. Tak. Co tam máme dál? Ojeje. Ježiš, my budeme... O, super, můžeme pomáhat s koně. To je, oh můj bože, to je můj sen. A teď je budeme provázet, jo. To jsme fakt dělali minulý rok, tady ty questy. No tak. Já chci svůj rejs, drezuru. Tak. A jdem na to. Já vám to asi zrychlím zase to chození, protože to už jsme přece jenom viděli a tak. Nebo to rovnou střihnu možná. Uvidím, jak to celý bude. Nemusím s koně.
to háčknu, tak. No a jdeme chodit. Teda asi. Jsem si úplně jistá. Kde jsou? Tady jsou, ano. No jdem na to, ší. Já mám to asi... Aha, já mám to střihnu. Tak, konečně hotovo, to mám pocit, že to zabralo strašně dlouho. Nic moc, já nemusím takovýhle ty questy, kde musíte chodit pomaličku a za nima, a pak je ztratíte, když zrychlíte. A takovýhle, not for me. Nemám to ráda, moc se to nebaví. Tak, uvidíme. Naštěstí jedna chvíle tam byla taká střihnutá, jakože jo. Find lost object, ok. Jakože jo, prostě objeli jste tam Jarlaheim a blablabla, stalo se to a to. Taky ta černá obrazovka, taková ta klasika. Což asi uvidíte sami, když ty questy budete dělat. Bohužel je to logicky jenom pro Star Ridery, takže... Což je logicky, když jsme Jarlaheimu, že jo, natko. Ale myslím si, že určitě uděláte sami, takže uvidíte. No a já furt čekám na nějaký ty racy teda. A furt nic, nej, to jsem nechtěla, a furt nic. Jo, to jsem chtěla, dobrý, pojď. Jdeme něco fotit. Fotit? Ne, já chci racy. No tak, dobře, vyfotíme to. O. Krásně tady miliarda lidí. Když ani nemoc, i když ono už teďkon bude jedna hodina. Takže už lidi asi se vracejí ze školy. Já teda úplně nemám ráda, když je, prostě jsou ty questy, že jo, teď je tady milion lidí, fuj lidí, to úplně nestáším, to je moc lidí, nevidím na questy a tak, jestli to máte podobně. Tak, krásný, no, vyhodili jsme nádherný fotečky s mnoha lidmi a jo, teď už mi tady ty questy, teda ty racy. Pojď, Johanko. Race, ej, je to tam, jdeme. To je klasický race, no tak. Dobře, to máme druhý race. A ještě měl být jeden. A to doufám, že bude ta Drezora. Jestli to nebude ta Drezora, tak je to pěkně trapný a budu pěkně naštvaná. Ok, v tom rejsu jsem vzala snad každou překážku, která tam byla. Takže to bylo fakt moc krásná podívaná určitě. Tak a jdeme dál, pojď. Co tady máme? Už si nepamatuju, jak to pokračovalo. Moc kecal, neříkej mi, že už to bude končit. Cross country race. Počkej, ještě tam, vydrž, ještě máme něco, ještě musíme je tam. Dobrý, už jsem se lekla, už jsem chtěla nadávat. Klidu, času dost. A už jdeme k té Drezuře. Oni si to nechávali nakonec. Konečně. Jej. Sakra, tohle jsem čekala. No tak. Pojď, oh, to bude určitě ono. A to je nějaká competition skákající. Show jumping, ne? Come on. Děláš si srandu. Chceš mi říct, že fakt nebude žádnej... Že je prostě jenom skákací soutěž. Skákací. Ne drezurní. Skákací. Vidíte ten rozdíl těch slov, který říkám? Skákací. A drezurní. Ne, to mi neříkej, kámo. To prostě neříkej, ne, že oni přidali prostě největší teaser na drezuru. A nic takového nebude prostě. No tak. Třeba jsme ještě něco přehlídli, uvidíme. Nechci ještě malovat čerta na zeď, ale... No, uvidíme. Ty prskochy jako hezký, pěkný. Ale já chci svůj drezuru. Dobrý, a shodili jsme to, vůbec nevadí. Ne, no tak, to mělo spadnout. That's not fair. Jump? No, když jsem se řekla, že to neskočí. Mně připadá, že Lustanum změnili skok, on vypadá strašně divně, když skočíte, tak on prostě tak zvláštně dopadne. Já vám to ukážu, vydržte jenom. Koukej, prostě on skočí, pak cukne. Dobře, to asi nebylo moc vidět. Se skočí, cukne a je to takový zvláštní. Teď. No jasně, teď to nebylo vidět, to je jedno. Počkej, počkej. Ne. Děláte se srandu. Jako fakt. No tak, to... Mm.
jako hezký, teď si můžeme tady dělat vlastní drezuru. Já nevím, jestli to jako příští týden bude pokračovat, nebo něco takovýho, ale jakože, excuse me, já jsem myslela, že teda bude prostě race o drezuře, možná asi o tom třeba nebyla řeč nebo tak, ale tak když udělali teaser na drezuru, tak jsem si myslela, že tam bude drezura a žádnou nevidím, žádný ten závod ani nic, protože vidím jenom daily questy. Jestli jsem něco přehlídla, tak mi určitě dejte vědět, protože jinak nevím, jinak mi fakt neříkejte, že no tak, come on, oni udělají teaser na drezuru, která tady pak není ve výsledku vlastně. Ok, dobře, tak jdeme se podívat na koníky, to bude lepší. Tak, máme tady nějakého grošáka. Trošku mi připomíná Siriuse z Harry Pottera, nevím proč, nevtejte se. Pak i tohle to vypadá jako taky grošáček, bílej. Za mě je to takový ten kůň, jak kdyby byl špinavý, já nevím. To se mi moc nelíbí. Ale co jsi ty? Ty jsi taky Lusita? Teda Lipicán. Taky takový šedivý grošák. Ten vypadá opřímně docela zajímavý. Kdyby měl hezčí hřívu, tak asi jo, nebo možná když by se změnila, tak by vypadala možná dost dobře. Pak je tady grošák, teda pstruh, ježiš, jak se mu nadává, pstružák, ne? To je ono, myslím. Já si nejsem úplně jistá, se v tom nepohybuju. No, to není úplně barvička pro mě, ale tady ten hnědej vypadá mega dobře. Ten se mi třeba hrozně strašně moc líbí. Pojďme. Slez dolů, tak. A ještě ta šňůvka, to vypadá fakt sakra dobře. Je takový tmavě hnědej, jo. Takovýhleho koně asi zbarvení nemám a možná do něho půjdu. Ne teďkon, tak aspoň jeden ten kůň se mi z nich líbí. Takže tak, no. A to by bylo teda asi všechno z těch aktulek. Docela mě mrzí, že teda není žádný drezorní race, protože už jsem doufala, že by konečně teda k tomu došlo. Ale to by nebylo se svou tým, aby nás nesklamalo. Takže já doufám, že se vám tady to video líbilo. Můžete napsat váš názor ohledně tohohle všeho. A jo. Očekávajte nejspíš tu video na ty přijímačky, kdyby ho neudělala, tak se moc omlouvám. A já se tady s vámi rozloučím a zatím čus!